nevadí, protože skáču do té píče, sakra. Pohoda, klídek a tabáček. Nemám. A i kdybych měl, tak nedám. Při vzpomínce srdce zabolí. Neodcházej! Dobrý den. Neber mi ten kybíček! Co máš dneska večeři? Podívejte do popelnice. Fuj, kdo to po mě hodil? Větnamci. Která kurva zahpíčena? Spuchla? To ty! Hej, nedělejte, já se počurám. Dobrý den. Dobrý den. Hej, spadni tam do toho a je sranda. Ne. Ty piču. Jo, počkej. Kapeček. Kapeček, no? Pojď tady na YouTubeko. Jo. A tam je takto. Takto, že jo? Aha. Čau, takto je. Čau, takto je. Musím mávat. Hajzle! Drž hubu. Zachyt! Hej, ale on mluví jak Marcela, že? Maňa Sova. Já jsem Marcela. Jaká Marcela? Maňa Sova. Já jsem jaká. Marcela, jo? Já. Ne, ryba. Jdem za kostel, nebo před kostel, nebo do kostela. A postel do postele. Do postele zatím nejdem. Ještě brzo. Za 600 let tam půjdem. Ještě brzo. Uděláme. Taky matka, vole. Jak je to? Co je? Včera neděle. Ne, zítra neděle, ne. Až pozítří. Neděla, bude. Bude zase hořet všude. Můj kokot štat bude. Za týden bude zas. Nikdy bych nevěřila, že se to té píči může stát. Nikdy bych nemrdala, že prý tě nemám rád. Rášašek. Rašašek. Zima fakt studená není. Studená. Ne. Zima fakt studená není. Co kecáš, že? Až za týden. Včera rohoška byla. Kurva, že tam žila. Po celý století. Petr! Druhý! Bolí mě ruka. Au, to pálí. No, pouštěj mě! Ne! Ty satane! Pojďte sem, já vám řeknu vyprávění. Pojďte sem. Tady leží ten, co je debil. On bolí hlava asi. Tady ten se leží, ten se ještě další hlava, ale je
Žena piča z panelákova, to tady vyházela, a tady ne. Je to možné? Co umíš ty krávu?